Ještě před začátkem videa bych chtěl strašně moc poděkovat tomuhle frajerovi, že se rozhodl mě podpořit formou členství. Já ti strašně moc děkuju a můžeme se pustit na video. No a pánové, já se o to vítám vás u dalšího videa, dneska je to opět tady Knopová, ale budu říkat asi spíš Pelechova serveru, protože je to spíš Pelechův. Budu říkat Knopovo Pelechovo serveru, to je jedno, prostě jsme na serveru, na skorčitu. No, mám tady úpal nebo úžeh, nebo jak se tomu říká, takže já se musím tady zajebat někde. Okay. A musíme to dneska udělat rychle, protože server má teďka ping 46, což je ideální, protože ráno je 6.09 a nikdo tu není. Já naštěstí mám volno, takže bomba, nevím jestli díky restartu serveru, ale protože včera to hrozně blblo, nevím jestli to blbne už víc dní, ale Pelech říkal, že má nějak problém s tím člověkem, u koho to má, ten server. Aha, ok, tak už je to zase vrací, nebo co to je tady ty buky? Teď byl ping 80, ale i přesto, že kdyby byla stovka, tak by to mělo být v pohodě. Já bych se každopádně chtěl nechat sundat od někoho, jako ono mě docela sundává to vedro, jo, ale já si chci zbavit toho u upalu, ale nebo se tomu říká. Takže mi tady pomůže dojet i kudu snad a vypadá to, že jo. Výborně, díky brácho. Tak, výborně. Tady mám nějaký narkotika, mám jich tu konkrétně 96. Tady mám tady svoje věci, jo, ten pak už nepotřebuju, tady svoje věci, tady mám další 46, nebo 40 na šípu, nějakou tu bolu, a možná si říkáte, proč tady mám 3 parasaury, je to z toho důvodu, protože jsem si, co vlastně můžu jít sebe, tady to všechno, kaktus, jako nějaký to jídlo, ještě krumpáč, hledám, krumpáč, není knupáč. Tak já můžu vyrobit, že jo, pickaxe. To odvodu, protože jsem našel dvě mláďata, teďka nevím jakýho levelu, jestli 115, tak jsem je claimnul s tím, že tady u toho jsem nestihl imprint, protože chtěl, já nevím, co to bylo, nějaká úplně, nějaký kibl a on se chtěl jenom projít, myslím, nebo kadlo, takže to u toho to prostě imprint stačilo jenom jednou imprintnout. Takže máme tady docela najetýho parasaura, který těží dost v pohodě narkoberis, což je super. No a dneska se uchytíme se na Moreláka. Já teda vyrobím, když tak radši pár billboardů, protože úplně si nejsem jistý, jestli to zvládnu bez nich. Ono za normálních okolností možná by to šlo, jenže já právě mám trošku strach o ten ping hlavně, no. Aby to bylo jako v pohodě, takže tady projdem, zkusíme nějaký Moreláka level, nějaký vysoký level prostě. Moje s ním se bylo 130, tak mi ho, jo tady, to je myslím, že Knopovo a Pelechovo, tohle jsou hrozný hovorativé. Já už bych taky toho měl víc, třeba jako Monex bych mu už vyvrnul, ale přece jen, když to člověk natáčí, že jo, tak ho to v fozovkách trošku omezuje v tom, že nemůže tolik hrát. Za tou kamerou. Mrda, kámo, 130! Já jsem chtěl, že on umře, ta 130. No ale mi se nelíbí tam letit, ty vole. A jako, kolik bude chtít čípů, než se podívám. Jo, no a panové, tak já to teďka nezjistím, vole, protože prostě dodatek mi zda nechce jít. Takže já udělám ty billboardy v tom případě, protože když nevím, kolik šípů, tak ať je spíš jako týpek zavřený, že jo. Ale mě je sere, že tady jsou jako ostatní tamhle a já nevím, kam on by začal zdrhat. A ještě tak pak ochočíme třeba ještě jednoho, no a že udělám tady, já nevím, 4 billboardy, zastavím po do nich a normálně ho uspíme. A snad se to povede, protože jako Moreláka 130 bude dost silný. A to je správně super. No a se snažím jak komentovat normálně, jenže já jsem před, reálně před 14 minutama stával, je 6.14, před 14 minutama jsem stával. Dal jsem si budíka na 7, no, provodil jsem se v 6, říkám, hej, tak půjdu zkusit serveru, jestli to funguje, nebo ne. No a právě že funguje, no, takže jsem vzhůru. Právě že to funguje, což je super, ale taky už jsem přemýšlel, že bych šel třeba na single, že bych si prostě v singlu získal ty věci, co mám tady a přesunul bych se na single a tady z toho serveru bych sem tam třeba něco natočil, ale primární série by byla ze singlu. Nakonec to funguje, takže to asi není úplně potřeba. Tak a teďka ty chlape, hele, ono to bude trošku taky složitější, že jo, protože přece on se furt hejbe týpek, takže já musím počkat, až se zastaví. Ale hezky barevně, jako vypadá dobře barevně. No to jsem takhle nechtěl úplně debilně, no. Ale možná, ne. No to je hovno, kámo. Já jsem ho nechtěl jakože takhle, já jsem chtěl, počkej, hele. OK, to je good možná tohleto. Možná když mu tady ten ještě zkusím vzít a postavit ho jako, počkej. Musím podržet už, jo, jak to nastavený. Já jsem písko teďka asi agresiv, vole. Tak, no hele, teď se to trošku kouslo. No, už jsme na stovce, vole, tak musíme rychle jednat. No já si můžu uspávat, doufám, že žádný v okolí není. No tak jdeme na to, no tak já doufám, že to vystačí. Ona si nemá hity do hlavy, ne, předpokládám. Jo, no, budu střílet takhle sem. Já i chlape, no tak.
130, ale toho torporu by nemělo být zase jako ultra mega moc, si myslím. Jestli že nefunguje ten dodex, ale tam mi to hezky řekl, že. Doufujeme, že těch 40 čípů, co mám, že vystačí, a pak on už tak u sebe ještě dalších 30 a ten narkotika mám taky u sebe, takže potom už by to mohlo být v klidu. Chtěl jsem to trošku zábavnější, ale fakt tak říkám, já s tím pingem nehodlám ho ochočovat prostě bez těch billboardů. To se na mě nezlobte, ale s tím pingem fakt ne. Pelek za to nemůže, že se snaží se starat o ten server, jak nejvíc může. Pro minule nějak zase se pokazili soubory, nebo jakože savey toho serveru a musel být rollback o jeden den a strávil nad tím týpek několik hodin, což jako cením a jde vidět, že fakt se o to stará. Já to nesere, jak třeba ostatní. Nicméně 13 čípů mi zbývá ještě. Já se snažím přijet tak nějak trošku s nějakýma pauzama. Jinak se chci mluvit, kdyby šel trošku víc slyšet komp, nebo hučení taky pozadí, tak to je můj komp. Trošku jsem se to tady představoval, jako předělával, tak ona doufám, že to nebude slyšet víc, když jo, tak to zakryju jako vždycky hudbou a hodně stříhama. A spí, výborně, výborně, takže nějakých 38 šípů to chtělo, bomba, tak hudba už chill, ne vracho. Ty vole, jako 130, kdyby se povedlo, jak by to bylo insane. Já nevím žádný major bodies za tu dobu, tak já mu tom nebo úplně tady to všechno, a mi to jedno. Jo, trošku mi to zase vrací, 2,8%, ok, mohlo dovíjet asi rychle, že? No, tak to je jeba. Jo, bomba, čí, slyšel jste ho, jej. Hele. Okay, dej mi pití. Děko. No, ping 137, tak doufám, že... Hele, uspané je, takže bomba. A má i takový hezký přírodní barvy, ne jak tady ten, vole, když jako... Ty vole, a kombinace těch barev je zrovna hezká. Zrovna tady těch barev, kolikátka seš? 30, tak jo, ty máš v mládě. Ty vole, jsi ty terbíky, oni fakt tady jdou brečili, ty vole. To úplně láme srdce. I přestože mě většinu času serou s tím, a já jich, vole, nějakýma furt patulkama. Jo, hele, 150 jsem Major Berries. Bomba. A máme, bylo už pořádný vedro. Já si teda najdu ještě sedlná moreláka. Fiber, kůže, dřevo. Jo, hele, to měl být v pohodě. Kůže sice nemám tolik, ale každé mi vlastně chybí. Vesměs jenom ta kůže mi bude chybět. No, jasně, trošku dřeva fiberu, a tak ten po cestě nazbírám. Dřevo to mám taky za chvilku. A pak můžu vzít toho moraláka a sundat třeba tohle moraláka, víš co zase. Začíná nějaká bouřka. Jo, asi ono prší hezky, ale pořád je kolik stupňů, vole. 38, to by mi nemělo být vedro, ne, ještě když mám, vole, fortitude. Vole, 24, vole. No já si teda přepnu tady to, opravit to? Můžu, výborně. Přepnu si na kamenný šípy. Ať když tak můžu něco dotečního nebo něco daného sundat. A v příštím díle bychom se mohli podívat na konečně ty raptory. Slibuju to už od Ascendentu, že bych si prostě ochotil ve videu třeba fakt smečku 5 raptorů. Myslím si, že by to mohlo být dost v pohodě, promiň kámo. Já se omlouvám, ale on je prostě tady něco jako Dodo na Islandu. A prostě já za to nemůžu, já potřebuji kůži. A tohle je ta nejjednodušší cesta, jak ji získat. No, ukáž, vem si to. Simple. Jo a jo, vlastně, on teďka Pelech tady, já jsem to nevzal. An idiot, ladies and gentlemen. My se asi nevzali, vole. Já, jenom tady, no, jak čím tady tím. Pelek tady teďka zkouší, myslím, že nějaký, že tady budou obchody, tržiště to bude asi moc tady koupit něco. A každý 10 minut hraní dostanete tady ten simple coin, tím, že si pak budete moci koupit reální peníze a zároveň tím podpořit i chod serveru, což si myslím, že je super. A tak. Když mám už na to sedlo nějak tu kůži. Jo, hele, kůži mám, takže ještě dřevo a vyrobíme sedlo. Já možná trošku předčasně, ale to nevadí. A ono super je, že jako morala to on se nezdá, ale kardina s ním porazíte, to jako rozhodně. A jako je hodně dobrý, co si budem. Nebo bule, jako parasaur ten, který ho mám, tak je taky skvělej, ale morala to bude, si myslím, že jako lepší. Když se tím můžu vyhodit ten stone teoreticky asi taky. A zatím se podívám tam po nějakém tom barvákovi ještě. Protože jako co si budem, ještě jeden by se mi líbil. A tady ten vypadá, že má i mládě, mláďata tady. A nebo ty nepatří k němu, bo barevně jsou trošku jiný. 35, no. Ale hele, to k němu patří a předpokládám, že to. Ty vole, to děláš ty blbe. Jo, to taky. Ty vole, tak jako to je dobrý mejdan. Tamhle jak záru stojí, tak já myslím, že to je normální trajk, ty vole. Jinak lidi, musím říct, jako moc jsem to zatím nehrál za kamerou. To spíš až toho, že jak bude mít víc, že jo, tak tady bude hrát víc za kamerou. Ale chtěl jsem říct, že tu smrt, co jste dneska viděli, tak byla teprve moje druhá smrt, myslím. Ne, možná třetí, protože jednou už jsem se připojil a upal jsem měl, tak jsem se prostě zajebal, abych ho neměl, že jo. Protože když máte ten fakt jako ten nejvyšší, tak to už se nezbavíte. A hele, ty vole, ten tu nebyl ještě, vole, v první díle. Jako jasně, je to pár dní, co jsem ho natáčel, ale nebyl tu. A najednou týpek si tady jede, vole, dobrý bomby, vyvernej a takhle. Můžeme se na ně podívat zblízka, jak vypadají. Počkej, vole, když vidím tu vyvernu, to je Monix, vole, tady. No jasně,
tu vyvernu si pamatuju z miniatury, ale hezky. 197, ok, nice, a ta fire vypadá mega dobře. Ale taky má Raptora, tady už je trošku kruhovej, anebo tyjo, a ten má dobrý barvičky. Sabra, Klokana, ale jaký levely v Monexi, to chuče škodu. Sračku s proměnutím, vole, co těm reláci, aspoň na 200 levely, 114, 116, come on, fakt okoučuje všechno. Je to za paralýzí, jo, největší level je Vyverna, vole. 56 Parasaur, 66, come on, proč máš třikrát Ankylosaura, level 103, 117 a 154. Ty vole, hezky, dá jenom 242, to je hezký, to je hezký. No, Monex měl asi nějakou hravou, vole, začal chodit do píčovinu, vole. Jako, sorry, vole, Monexy, ale jako, ty vole, třikrát Ankyla, k čemu tě třikrát Ankylo, kdyby ti jeden umřel, ty vole, to si jich rovnou ty konkrétně ochoč mnohem víc, vole. Ne, já si mám srandu, nebojte, já Monex se rád, ale prostě mi to přijde trošku zbytečný, vole, 3 kilometra. Já bych neřekl, kdyby to byly levely všichni na 200, ale ono chočí s... Mikroraptoři, ty on má mládě mikroraptor, ty vole. Nikdy nebylo lepší získat mikroraptora. Jo, to je Archeopteryx, kámo. Já bych chtěl Archeopteryxe. No, kdyby se nekousl server. Já nevím, on se normálně, on se asi neuspává, že nějak. Když sundám tady toho a ty musím mládě, ty vole. Jo, to byla asi nějaký, no, hezky bugly. No, ty vole, týpe má docela hápek, jako. A na šestí dává za 4 damage, bomba. Kde je to mládě? A, ah, hele, koník. No, ne, počkej, není to mládě. Ježe. Ono to totiž vypadalo trošku jak tenhle malý tarbík. Ukaž. Aha, máme ho. No jenže já se nevím, můžu na rameno teďka, když je takhle malinký. Nevadí, hele. Nevadí, nevadí, ale fajné. Jaj, co je? Jsem ti proved. Ty hajzle jeden. To je sráč. Jasný, no. Takže on, když má mládě a přiblížíš se k němu, tak on začne zdrhat. Tak to je docela dobré jako kokot. A jdi do prdele, ty vole. A počkám, až stane ten morelák, vole, a pak ho sesekám, vole. To posere týpek z toho, vole. Jdi do píči, ti říkám. Manek si doufám, že máš neutral. A jestli tak se ti omlouvám hrozně. Mě dochází stamina totiž, vole. Ty nemáš neutral, tak jsi asi kokot. Dobrý, trčil zájem. Haleluja. A vím aspoň, že se mám tím přibližovat. A to je dobrý zjištění. No kapaň, já to musím tady chránit toho Archeopteryxa. On tady mám to mládě, ty vole. No, tak vole, to je prekérní situace. Já se přiblížím k tomu mláděti, podle mě a týpek na mě naběhne. Mladíku, my se to musíme nějak obejít, vole. Já s tebou to je trošku náročnější, když jsi takový prcek. OK, Archeopteryx, ale bude hodně nice. Já jsem vtipný, že říkám, že Morix bere každou kokotinu a já tady Archeopteryxe už 40. Ale v tom je rozdíl, já jsem Archeopteryxe nikdy neměl. A poprvé co vidím Archeopteryxe na Skorčetu snad, nebo ne, poprvé to není. Ale on ani jako v Ascendentu na The Islandu jsem ho ne, jako minulý sérii jsem ho nepotkal moc krát, jo? Si budem. A prostě Archeopteryx to je pro ně úplně hustý. Nicméně Morala to za chvilku bude, takže chlape pojď. Hele, když tak tě prostě dochovám tady u Morixe. A co bych Morala mohl chvíli udělat, hele? No chlape, hele, zůstaň tady, Morala to přeši nahoře, zůstaň tady. Já přibinu s Moralákem a vychovám tě tady. Pak budu moc jít svejně na rameno a bude to mnohem lepší. No jo, hele, ty vole, tady se to rozrostlo, ty vole, rozmnožilo, ne, vole. 194 Morlatops, no tak to je myslím, že je naprosto ideální. Ty máš taky tři mláďata, vole, aspoň farebně si na tom podobně. No hele, každopádně, já tady zvednu ty billboardy. A dá, pánové, máme tady toho fréra, no tak to je úplná parádička. Teďka bude hnedka bejska, vole, líp jako zabezpečená. A ukaž ty, 320 HP, 7480, skoro 300% damage, bombice, kámo, jo, a je rychle. Ty vole, no tak to je bomba. Má přibyla mu nějaká abilitka nebo? Asi překládám, že asi ne, že jo, úplně. No to je nějaký bobule, kokos, ok. Jo hele, až to bude víc keříků u sebe, tak věřím, že to bude naprostá topka. No teď si ten kuň může přijít, vole, dovolit na něco, vole. Sráč jeden. Ukaž ten, jde mi 63. A takhle, taky 63. Ok, 63 není moc, ale člověk se s tím ubrání. No a já mu tady dám do poškození ještě. Výborně, takže ještě si vychovám Archeopteryxe, což on nejspíš 3 dnů bude, trvá 15 minut, než bude chtít péči, tak oni mi si i stihnu, jestli jo, tak jestli bude chtít něco pohodě, co doufám, že ho maso bych mu mohl dát, že jo. Mě tak napadlo teďka. I maso ne? Mě říkají, že jíš bobule, vole. Jako já ti můžu dát i ty, vej, do inventáře. Ne, ani jedno nejí. Tak co jí, vole, Archeopteryx, to hejzlu? Neměl by vyhladovět, jo, ale no, ten prostě dodaj mi ne, prostě dodaj mi nejede. Ochu, nejíš, nechceš tak kaktus, vole, kaktus nic? Ne, chápu. No, panové, imprint nestíhám. Myslím si, že to je tím, že jsem ho klejmul až jakože moc pozdě, že ne, tak nějak hnedka. Takže imprint bohužel, ale to nevadí. Můžete zatím tady vymyslet jméno pro samici Moraláka a samičku Archeopteryxe. Bylo to jsme další level, takže mu dám do HPček něco málo ještě. A ano. A je nahoře. Pick up. Jaha, já myslím, že můžu mít na rameni. Já s ním asi nemůžu. Jo, můžu s ním jet.
OK, jasně, on vlastně funguje jako takovej ten, že jo? Jako glider, padák. No jasně, no tak to je jeba. Krát je nahodné, jako musíte takhle držet, no. Ale jo, bomba, hele. To je super. Tak jo, tak to by bylo možná pro všechno, pro tady ten díl. 466 kaktusů, vole, neber to. Kropáně, chlape, tady tě vyhodím. Nic, nebo slečno, něco jsem teďka chtěl, jsem zapomněl, ale co. No, kropáně, Mia mi tady napsala jména a Mio, furt žijou. Takže para, to je Kora. Takže já se omlouvám, ale nebudu to dávat tady tomu parasaurovi, ale dám to tomuhle. Jsou to nějak, jo, tady to je samec, oh lala. To bych mohl tady teda spářit ještě. Dám to tomuhle zatím, tomuhle parasaurovi. Options, jméno, ty budeš tak Kora. OK. Tarobík, Hurikán nebo Blesk, tak to je docela hustý, ty ve. Asi dám spíš Hurikán. Blesk by tak pak chtěl pro nějakýho třeba Galimima, vole, já nevím. No pro koně Alistro, Kara. OK. Kara. Tak výborně, takže mi děkuji za jména. No a tebe schovám ještě dovnitř. A jo, to bylo pro tady ten díl všechno, takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, budu strašně moc rád za like, odběr a za sdílení. Jak říkám, jména tady pro samičky, Moraláka a Archeopteryxe. A jo, budu se vám těšit u nějakého dalšího radu, smarně, no a zatím čuuu.